je to nejnapínavější. Jsi sama chtěla, abych tě nečekaně překvapil. No ale ne uprostřed tohohle toho seriálu. Prosím tě, co na týhle ctý blbosti vidíš? Ale no tak pochop, že intelektuál nejlépe relaxuje u plitkého tématu. Za celý den jsem ve vědecké knihově nepřetržitě vystavena a tak u mladých filozofů. No a když se večer nepodívala na nějakou volovinu, tak se z toho svaknu. Já bych taky raději relaxoval. No ale nemůžeme relaxovat oba současně. Jeden z nás musí být vždycky aktivní. Jo, a proč ten jeden z nás jsem vždycky já? No, tak já vím, že máš za sebou asi náročnej den. A tvé iniciativy to si velice vážím. Ale dneska se ti to prostě nepovedlo. Tak si to přiznej. Nejdřív tě k čemu nutíš a potom nespolupracuješ. A co jsi ode mě čekal? Že v hrůze vyskočím z okna. No to ne, ale mohla se ze slušnosti alespoň trochu leknout. A jak jsi to představoval dál? Nevím. No tak se snaž zapojit fantazie. No tak možná bych tě mohl svázat provazem a brutálně znásilnit. S tou škrabuškou, jak jsi chtěl. Ha, ha, ha. Asi bych se smál. Podívej se, do milostní předehry je dobrý občas zařadit humor, víš? Ale nemůžeš po mně chtít, abych se po 18 letech manželství ještě smála tvým vtipu. No a co bys dělal dál? Záleželo by na tobě. Třeba bych tě mohl pálit rozhraveným drátem do chodidel, nebo ti způsobovat nějaká jiná malá zranění. To by bylo skvělé. No, sama se mu nic nepokoušíš a mi nápady jenom kritizuješ. Ale to není pravda. Víš, to jak jsi byl minulý týden můj otrok, no tak to se mi docela líbilo. A nebo to, jak jsme se domluvali jenom zvířecíma skřekama. To bylo taky dobrý nápad. No, to je, že mě dochází jílence. Ale musíš si věřit. No, zdaleka jsme ještě nevyčerpali všechny možnosti. Prosím tě, Alice, můžeš mě říct, proč tohle to vlastně všechno děláme? A že tě jsi neslyšel o midlife crisis. Jsme přesně v tom věku. No tak podívej se, já žádnou krizi nepocituju. No zatím. Ale až k ní dojde, tak už bude pozdě. A právě proto děláme tuhle prevenci. Já žádný problém nemám. Na všechny tvý chyby jsem si už dávno zvykl. Miluju zaběhnutý řád věcí. To se nazývá řád. Tak to je vlastně stereotyp. A stereotyp? No to je rakovina manželství. Ale mně nepřipadá naše manželství jako stereotypní. Jen si vzpomeň, kolikrát jsme byli třeba v kině. Vychováváme dceru. Každou chvíli tapetujeme. Stereotyp je zákeřný právě v tom, že si ho zpočátku ani neuvědomuješ. A to už vůbec nemluvím o stereotypu v ložnici. No tak dobře, tak příště můžu líst do postele v modrákách a s krumpáčem v ruce a uvidíme. Nezlehčuj to. Už jsem přemýšlela, že si začnu s některým těch bledých studentů, kdybych si byla jistá, že vzbudím tvou žádlivost. Namáháš se zbytečně. Mně připadá žádlení jako ztráta času. Jak to můžeš říct? Víš, ve skutečnosti nežádlíš, protože jsi znecitlivěl. Četla jsem o tom velice zajímavou stať. Neměla bys tolik číst. Jak to můžeš říct? No tak možná, že žádnou krizi neprožíváme. Možná na tebe působí pouze ty vnější geopolitické události. No tak to je typický. Tak nám se vrtí manželství a ty z toho vidíš krizi na Středním východě. Ale nám se přece vůbec nic nevrtí. No prozatím. Podívej naši rodiče. Zdaleka neměli takovou teoretickou průpravu. A my jsme byli neustále vystaveni hádkám. Moji rodiče se přede mnou vůbec nehádali. Vždycky, když se k něčemu takovému schylovalo, zavřel mě otec do sklepa. Polovičku dětství jsem prožil na uhlí. Měli bychom dělat vše proto, aby naše dcera byla těchto nedůstojných výstupů ušetřena. Málo která dívka má tak pozorného otce. Tuhle jsem jí koupil k narozeninám na fukovací kachničku. Tak to bylo před 10 lety. Opravdu? Možná, že ti uniklo, ale naše Sandra bude příští rok maturovat.
A my jsme jediní rodiče, kteří se znají s její třídní profesorkou, pouze přes telefon. Prosím tě, máš vůbec ujetí, co to znamená mít na krku uměleckou agenturu? Desítky herců, co na mě závislé. No, jestli se o ně staráš stejně jako o svou dceru. Divím se, že ještě nezemřeli hladem. Podívej se, vždycky, když jsem měl čas, dbal jsem na to, aby se Sandy vyrostla zítlivá dívka. A výsledkem toho je, že chodí do karate. No tak třeba se cítí doma ohrožená. Napětí mezi náma se přenáší i na ní. Navíc, 90% feťaček pochází z rozvrácených rodin. Cože? No většina dívek v jejím věku řeší své problémy přes drogy. Tak to se nemůže svědomit. Kvůli tomu, že my dva se nemůžeme dohodnout, najdou naší dceru za pár let rozpíchanou na nějakým pánským záchodku, tak to radši budu lítat po bytě každý večer v jiný škrabožce. No jsem ráda, že ti to došlo. Víš, krize středních let číhá na každého. Jako chřipka. Ale jenom málo kde tak moudrý a vezme si včas aspirin. Jdu se připravit. Myslím, že budeš příjemně překvapen. Chci, aby se moje dcera vzala komerčního inženýra, a ne, aby se z ní tahal nějaký cvetovaný hajzel. Pardon. Rudolf Kokoli. Ano. Ano. Děkuji vám. To byla třídní profesorka. Naší Sandře hrozí podmínečné vyloučení. Při návštěvě ministra školství prohlásila, že nový školský zákon je jako fajtu ve volským boku. Rozumíš tomu? Alice? Ale chce to fantazii. Ahoj, holka. Ty jsi nemocná? Ne.
Když v noci spím, tak u toho obyčejně ležím. Jo. No, tady u vás to bude skvělý. Dominulo, co ti jde? Asi půl hodiny dřímu. Ale začínáme zajistit znovu od začátku. Dnes večer se znova seznámíme. Náhodné setkání na večerku u přátel, rozumíš? Ti přátelé jsme jako my? No, pochopil jsi to správně. Bude to vzrušující v první letmé. Pohledy, nezávazné doteky. Prosím tě, teď se dotýkáte už od Gimplu. Právě, že to stereotyp. Stereotyp je co? Rakovina manželství. Prostě hledáme nové podněty. Preventivně. A nepočkalo mi to do rána? Vůbec ne, na paskutě je ta realice. Když nespím 10 hodin denně, markantně mi zestárne v obličeji. Já to si jako bankovní úředník nemůžu dovolit. Jasně. Já vím, že jsi můj kámoš, Rudo. Dík, viděl jsem, že mě nesklameš. A kdo pak to asi zvoní? No, měl by si odevřít. Ahoj, Lukoši. Ahoj. Náhodou kolem jsem si řekla, že jste sám na kus řeči. Ahoj, Lukoši. Co pořád děláš? Neruší. Vidím, že máte návštěvu. Já si snad vezmu županu. Já to nemusíš, mám tě i bez županu. Ne, se známš na. A koho? Na spát. Ty se totiž neznáme, víš? To je paní Koukolíková, tohle je pan Koukolík. Rudo! Alice! Je to vlastně, pokud se setkávám s dívkou takového jména, je to vlastně náhoda, že jsme se tady potkali, už jsem chtěl jít domů, ale Luboš pořád, tam bys chodil, viď? To jsem si pro něj přemlouval. Tak mi starší brácha, známe se leta. A odkud se znáte vy? My. A ne, vy. Vy? Ale ne, vy. My. Oni. Kdo? Vy. No, co říká? Oni. Co oni? Já nevím, co chtěli. Kdo? No vy. My? Jo. Co jsme chtěli? Já nevím, co jste chtěli vy, já jsem chtěl spát. Co, kdybysme se něčeho napili? Já už mám vyčištěný zuby. Dala bych si něco z publik. Nedělejte si starosti, vyznám se tu jako doma. Kdo je ten zajímavý člověk? Který? Myslíš tvýho Rudo? Ještě jsem ho u vás neviděla. A snad na něj zapůsobím. Nechceš nějaký prášek? Je to tak vzrušující seznamovat se s novými lidmi. Už jsi říkal, Luboši, slečně, že mám uměleckou agenturu. Tykám si s většinou herců. A já pracuji ve vědecké knihovně. A hraju dost dobře tenis, teda aspoň Luboše vždycky porazím a plavu a boxuju a vzpírám a chodím do německé opery. Nechci mluvit o sobě, já jsem vyloženě rodinný typ, mám dceru, chtěl jsem říct, že bych někdy chtěl mít dceru. Jaký umělecký styl preferujete vy? Porno. Dovolíte? Sednu si vedle slečny. Jak jste říkala, že se jmenujete? Alice. To zní jako Lice. Vždycky jsem toužil seznámit se s někým, kdo se vyzná v katedře spisovatelů a miluje porno. Máte dobře udělané plomby. Díky, jste se naučila tak závratně vnípat. Na pionýrském táboře. Znáš tady blízko nějaký hotel? Mě je jich líto. Mě je líto nás. Jak chceš, abych se tvářila, že tě vidím poprvé v životě, když používáš pořád stejný postupy? Zapadne to můžu, že máš pořád stejný tělo? Kvůli tobě si mám nechat na růst hrb. To se ani na chvilku nemohla propadnout k mýmu kouzlu. Ale já se vážně snažím. Ani to vzpírání na tebe nezapůsobilo. No tak to je těžký. Vzpomínáš přece, jak jsi tenkrát dostal kýlu, když jsi přenášel psací stroj? No. A takhle končí všechny naše pokusy. Ale já se fakt snažím. Mohla bych se trochu opláchnout? Samozřejmě. Jakmile zalezem do postele, konec! Furt mě u toho radí.
Vypadám si jako kdybych spal s instruktorem. Promiň, já mi potrapuji. Od čeho jsou kamarádi? Víte, asi prožíváte samici nějakou krizi, že? Ale vůbec ne, tohle to všechno děláme proto, aby jsme se krizi vyhnuli, jako když bereš aspirin, abyste dostali chřipku, rozumíš? Jo, jenom abyste se těch aspirin lepše dávkovali. Myslím si, jak to děláte vy, že jste tak vyrovnaný. Nevím, nikdy jsem o tom nepřemýšlel. Asi to bude otázka věku. Každý vztah má své fáze. Buď se přesně dostanete, nebo se navzájem uškodíte. A mám strach. Alice odbírá aspoň 10 feministických časopisů a někdy večer vede takový řeči, že si radši dává melt cedulku na krk. Zabíjet spícího je nečestné. Máš zbytečné obavy. V dnešní době feministky preferují jenom amputaci manželova penisu. Cože? Hlavně se ho snaž potom najít. Dnešní chirurgie je na úrovni. Mně se dělá špatně. To jsi všechno vymyslel. Ne, vymysleli to ženský v Americe a docela rychle se to udělo. Používali tomu velký kuchyňský nůž. Masku přes obliče a tohle to měl v ruce. Co chceš dělat? No, ukazuju Libuši, jak nám zpestřuješ večery. Můžu si dát faráka? No jasně, pohodně. A nechcete si zajít do nějaké poradny? Psychiatry, to už mám za sebou. Po několika návštěvách jsem došla k názoru, že jediní, kdo opravdu potřebují psychicky podržet, jsou psychiatři. A nepomohla by vám třeba nějaká dieta? Myslíš, jako hladový bychom si lépe rozuměli? Někdy se doporučuje zbudit docela normální žádlivost. Pohodila jsem pod postel cizí pánskou ponožku. No klidně si ji oblíž. No jestli znáš někoho, kdo by to pro mě udělal, já jsem ochotná i zaplatit. Netušila jsem, že je to tak vážný. Měla by se sepnout na Sandru. Děti jsou radost. Mám jich ve školce 30. Pát, hapo! Promiň. Vždyť já si blbnu. Ale tady se vždycky uklidním. To jsme rádi. Pamatujete se, jak jsme jezdili spolu vždycky na Rybno? Jeden spacák a byli jsme šťastní. Co kdybyste si udělali takovou druhou svatební cestu? Někde jsem četla, že to pomáhá. Navodíte si tu atmosféru líbánek, budete sami dva. A mohli byste vyrazit okamžitě. Nejde to. Sandra je teď v nejhorším věku. Tváří se sice dospěle, ale klidně necháte je svodu. A navíc jí hrozí podmínečné vyloučení ze školy. Dohlídneme na ní. Myslíte to vážně? Nedělej si starosti. No ale něco takového přece po vás nemůžeme. Jsem zvyklá na práci s dětmi. No jste strašně milý. Moc si o té svatební cesty neslibuju. Připadá mi to zbytečný. Nic nechápe. Libuše, díky, ještě ti zavolám. Něco jsi tu zapomněla. A dík. Klid, kamaráde. Napiš si na noc třeba ještě jednu cedulku. Opičit se po Američankách je nedůstojné. Ahoj. Zaplať pánu, že tohle všechno už nám nehrozí. Chceš, aby ti přečetla pohádku? A musím si zaprášit. Dobrou noc, Lubo. Dobrou noc, Líbo. Dala jsem ti vaječnou omeletu. Už to nestihnu. Co je? Pichlo mi v zádech. Měl by si po ránu trošku zacvičit. No to už bych se vůbec nepostavil. Dostali jsme pohled od koukolíku. Z Krušných hor. To znamená, že ještě oba žijou. Slyš, slíbili jsme jim, že se jim na Sandru sem tam poukne. Není asi jednoduchý vychovávat problémový dítě. No, když se urodí čemovat svoci, tak se nemůžou dívit, že nosi nemají normální dceru. Nechtěl bys tam po práci zaskočit? Proč já? No, má to z blanký kousek. A nevím, co bych si s takovou mladou holkou povídal. Víš, že nesnáším mladých lidí a ty jejich vyhraněný názory. Nebudeš si s ní nic povídat, no. Prostě se mrkneš,
jestli je všechno v pořádku. Třeba si pokazilo splachovadlo. No. Nebo něco jiného, co potřebuje plavskou ruku. Celý den provádím směnárenské operace. Zajišťuji platební styk dle příkazu na kompatibilní médiu. Účtuji v rámci akceptace směnky či avizovaného akreditivu. A potom vše mám jít opravovat splachovadlo. To je úroveň. Sandro! Sandro, jsi doma? Jo, je to. To jsem já, Luboš. Přišel jsem na revizi. Slíbili jsme to tým rodičům, to víš, mají starosti. Já vím, že jsi z toho navětvil, ale oni si pořád myslí, že je ti pět. Ahoj, Strido. Ahoj. A ty už jsi zatím dospělá ženská. No nic, vidím, že ti nic neschází, tak já zase půjdu. Jak se pořád máte? Už jste nás dlouho neměli. Zakoupi jsi mi podprsenku, Strido. Ano. Člověk teprve na dětech vidí, jak ten čas letí. Nepokazilo se ti splachovadlo? Prosím? Měl jsem takový dojem, že slyším nějaké šporuchání, ale to bude asi tím, že mi hučí v uchu, to bych vyštář. Vypadáš pořád skvěle, Strido. Jsi hodný, že jsi se zastavil. Vlastně, co si mám jinak? Nepak, potom mě strašně pálí žáha. Nechceš podat župan? Pamatuješ, jak jsme byli v Rumunsku na nudistické pláži? No jo, ale to si byla ještě docela malá holka. Nemáš strach, že ti někdo pozoruje? Třeba daleko hledem z protějšího domu. Myslíš, že nějaký starý oblzlík? Sedne mi to? Nevím, moc se k tomu nevyznám. Něco ti prosadí, ale nesmíš to říct mámě, je totiž její. Strašně ráda chodím máminých věcech. V poslední době řeší s tátou nějakou krizi středních let. Tak nakupuje právě jenom v sex shopech. Snaž se pochopit. Jdeš do karate nebo na diskotéku? Neřekneš to naše? To pak jsem nějaký vychoř z internátu. Do žádného karate nechodí. A kdybych říkal naše, že navštěvuji literární klub, považovali by to za pokryteckou výmluvu. Myslíš? Když jsem jenom chtěla jít na večer francouzské avantgardy, máma mi vynadala. Kdybych se prý rovnou přiznala, že jdu pařit na mejdan, že by to bylo milejší. Tak jsem se 70. diskotek jedno karate. A je klid. Pravdu ti nevěří nikdy, ale lež vždycky. Něco na tom je. Když jsem jako kluk rozbil okno a čestně se přiznal, tak mě stloukli. Když jsem to zapřel, tak jsem to vrátil. No jasně, to je ten slovenský herec, ta kukura, znám. Možná, že ti tady jsem nic neříká, ale mě dal hodně. Už tím, že povyšuje náhodu a nesmysl na hlavní princip. Nesnáším stereotyp zavěhnutých rituálů a ty kravaťáky, co celý den lidi jenom prachy. Neříkej, to je ohromný. Jestli tě to vážně zajímá, můžeš jít se mnou. Poznáš tam zajímavý lidi. Můžeš diskutovat o lirismu, puritanismu nebo nekonformismu. Vážně? A víš, mám ještě nějakou práci. Škoda. Zajímalo by mě, jaký názor bys měl na můj přednes. Moc tomu nerozumím. Mám trénu. Nocela by mi bodlo, kdybych tam měla nějakou zpřízněnou duši. Naposledy jsem byl v divadle na Bajajovi. Vodil jeho na nití. To je trochu jiný styl. Scházíme se v jedné garáži. Nehodím se do takové party mladých. Ještě bych se tě ptali, kdo je ten penzista. Tohle to společnosti velmi nekonvenční. Budu si myslet, že mám dohod z nás. Vážně by se za mě nestyděla? Proč, Strido? Konec konců mám na tebe dávat pozor. Jasně, Strido, ale něco myslí. Slibím ti, co budeš chtít. Rodičů ani mok. Moji rodiče už nežijou. Ale naši. Je tak? Spolehni se. Myslíš starostí dost. Ať si myslíš, že jsem taková, jak si myslíš. Člověk má mít svá tajemství. Ještě si odskočím a můžete jít. A co mám říct? Co chceš? Halo? Ano, ano, je doma. Ale v tuto chvíli nemůže. Prostě nemůže. Co dělá? Něco velmi...
způsoby. Jestli by jsme byli takhle velcí, by jsme byli mladí. Kdo to byl? Nevím, nějaký hulva, ani jsem představil. Tak pojď se jdu, jdeme! Můžu tady tomu to pořádat, neříkej mi své jdo. Nezapomeň, že tenhle večer musí být naším tajemstvím. Spolehni se, Sandro. Seš tu svou lupu? Udělala jsem ti omeletu, máš ji v kuchyni. Dnes nebudu, přijde mě pán Žáha. Kolik jsi vlastně přišel? Nespala jsem do jedný. To nemáš představu. Představ si, že jsi byla krátku. Sandře se polámalo splachovadlo na záchodě. To jsi toho opravoval celou noc? No, nemáš představu, jak složitý mechanismus je takové obyčejné splachovadlo. To musíš navíc takový háček a takové malinkaté dírky. Úchytky, kterou člověk ani vlastně nevidí pořádně. Oblek máš celý nasáklý kouře. No, skočil jsem s naším ředitelem na skleničku. Představ si, že platební přísliby zaznamenali významný posun. No tak jsme si museli nalít něco do hlavy. To myslíš do hlavy? Dali jsme si pár dávek. Pak tě nemá pálit žád. Co to děláš? Cvičím. Pravidelné pohyby zpomalují kodlacení cév. I Libo, nemáme náhodou něco od Bretona nebo Apollinéra? Proč? A jen tak. Prosím tě, odkdy tě zajímají francouzští básníci? No, poezie mě bavila vždycky, jenom jsem ani neměl čas. Nezapomeň, že dnes odpoledne jdeme k mé matce. Má narozeniny. Už zase? Ano, každý rok má narozeniny. Nesnáším stereotyp zaběhnutých rituálů. Cože? Ano, některé konvence zbavují člověka přirozenosti. Co to má co dělat s mojí matkou? Všechny oslavy jsou dada. Zapomněl jsi z kravatu. Nesnáším ty kravaťáky, co celý den žít vidí jenom prachy. Ty už nedáš bance? No ovšem, že cvrnká mě z toho v kouli. Musím tom pance prospát až do pěti. To je ukrutná dávka. Potom večera bych spolkl nějaký proteinu televize. I když televize povyšuje nesmysl na hlavní princip. Čau, baby. Můžu mít to můžu a baby nešťastnej, to se hadí. Jen když jsem šťastný, že ty představě o budoucnosti, jaké máte choroby, kdy jste se narodil.
Hrozně rád bych se s tebou ještě někdy viděl. No
tak se stav. Vážně můžu? Jasně, kdykoliv. Díky, ahoj. Byla to úplně zbytečně vynaložená energie. Ani příroda nezapůsobila relaxačně. A kdo ti říkal, že Krišnýhory jsou v přírodě? Dokonce jsem se seznámila s jedním stavitelem. Jenom abych Rudlu vyprovokovala k žádlivosti. Stavitelem? Hodiny mi vyprávěl o tvrdosti betonu. A co, Rudle? To vůbec ničeho se nevšimnout. Za roky v manželství úplně zlenivěl. Ten by váš nezaregistroval ani nahýho chlapa u nás v ložnici. Tak to vyzkoušej. Když mi nahý chlapy připadají hrozně komický. Ano, na to už jsem si zvykla, tak se nesměju. Kdybak, já jsem naposledy viděla Luboše nahýho. A vy jste u jeho místu? Ale ne, ale preferujeme u toho tmu. Tak to my se v sexu naopak snažíme o maximální pestrost. No, vyzkoušeli jsme snad už všechno. Jestli chceš, učím ti o tom nějaký knížky. Luboš je v tomhle dost konzervativní. No to si jenom myslíš. Určitě touží po experimentech, ale stydí se ti to říct. Vem na ně jednou bič a uvidíš. Vždycky jsem myslela, že jsme v tomhle dávno za vodou. No bys nezjistila, že jste sice za vodou, ale kašel na jiném břehu. Máš pravdu. V poslední době se mi zdál Luboš nějaký divný. Barví si vlasy na zelenou. To by bylo ještě dobrý, ale představ si, začal číst poezii. Cože, Luboš? Víte, když jsem měl naučit ve škole báseň 7. listopad v Moskvě, dostal na něj z pátičky. Jo? A teď si recituje na záchodě. Na dalším stolku má Shakespeareovy sonety, galantní poezii a Walkera. Nedělej si hlavu. Všichni chlapi v určitým věku prostě zešli. A podívej, Rudlo, ten v životě nepřeskočil kozu a najednou si koupil horský kolo. Včera, když nenašel v naší knihovně žádného francouzského symbolistu, tak řekl, že jsem povrchní. A já pak musela hodinu obdivovat jeho přehazovačku. Ale Rudlo, přece žádný vlasy dávno nemá. Přehazovačku na kole. Ta poezie není všechno. Zdá se mi zkrátka nějaký jiný. Jsou to v podstatě jenom maličkosti, který potřehne jenom manželka. Nechci, aby si myslela, že jsem hysterka, ale představ si, že ráno cvičí. Děčičtí, za chvilku si začne vystřihovat fotky kulturistů. Nedělej si hlavu, chová se přiměřeně svému biologickému druhu. Pokud se nepořídí na hlavě copánek a nepropíchne ucho na ošnici, můžeš být naprosto klidná. Dobrý. Jo, díky. Sehnal jsem fantastický CDčko. Co bych
Kolem už je vyprané. Ne, nehrajte si s ním, to je hrozný svinsko. Já bych ho vynálezy nesnáším. Co se to říkala o tom karatistovi? Dobře. Já vás tedy neudám. Oh, děkuju. Naschledanou. Něco za něco. Hadrido. Co? No, Hadrido, říkám. A dělejte. A žádný hlouposti. Musíš přehodnit se v karate. A get taky. Už ani nevím, ale
ten můj dnešní výlev citu ber spíš jako takovou nostalgickou vzpomínku, pomalu blednoucí a vyhasínající. Výkřik, když jsem byla v koupelně. To by tě prozradil. A vůbec mi to nepřišlo vyhasínající. A musím se ti přiznat, že by to vyrazilo, ne? Zapomeň na to. No vím, jak ty asi byla, než ses k tomu odhodlal. A teď už taky já pubrci s poslední dobou povlíkal jako puberťa. Chtěl jsi mi připomenout dobu, kdy jsme se poznali. Že to tak? Nemohla jsi to. Ta tě musela bolet. Strašně. Fakt si tvých obětí vážím, ale prosím tě, uveď se do původního stavu. Tvoje žena samozřejmě něco tuší. Ta není jako rudla, u kterého bych vzbudila žárlivost. Tak musím provádět úděsný krkolovnosti. Už raději jdi. To bude asi lepší. Není Sandra včera náhodou doma? Ne, není, můžeš být klidný. Ale rudla to může být každou chvilku. Měj se. Ty jsi mi něco přinesl? Jo, malému jsem ti to zapomněl dát. Jeseni, podzimní láska. No vůbec jsem netušila, že jsi tak romantický. Já taky ne. Moc si ruský autory nežerou. To mi škola nám je zrusila. Tak mi to zase vrát. Ale tohleto, no to si schovám a přečtu. Aby mi to Sandra nevyfoukla. Mám takovej pocit, že je teď zamilovaná. Vážně? Víš to jistě? No myslím, to přede mnou maskuje. Ale tyhle ty věci matka pozná. A nebude dlouho trvat a zjistím, kde je ten chlapec. Tak já už pojdu. Chápu. Nic jsem ti neřekl. Hlupáčku, já vím, že dnes už máme oba své životy. Musíme být, bohužel, rozumím. Ty už, díky své ženě. Ahoj. Pojďte sem. Dobrý, ne? Je mi to jasný. Chce ho to vyháčkovat a pak... Rozhoral se to. To nebyl můj muž. Slyšel mi k vám nějak starý. Sundejte, laskavě, ten župan. To je zvy. Rozmyslela jsem si to. Nic po vás nechci. Jděte pryč. Jo, a vy mě prásknete. Neprasknu. Raději řeknu to, že vás miluju ještě jednou. Já už bych to vážně nezboral. Je to lepší než lata. Domluvme se tak, že já zapomenu na to, že jste tady byl. A vy zapomenete, že jsem po vás něco chtěla. Jasný? Já už bych to vážně nezboral. Vážně, mě se mě mám rád! Ruce, fixtra, schovejte se. Ahoj, mami. Já, jak to, že jsi doma tak brzo? Karate máš mít až do 10. Náš trenér má zase problémy s policií. Podíval se v tramvaji na hodinky a přizabil jednoho pána. No, takhle to bylo. Jsem spavená. Karate. Takovej agresivní spor. Myslíš, že si nějaký kluk veme holku, která ho přepere? Proč se nezajímáš třeba o poezii? Cože? No, ubylo by tě snad, kdybys jednou místo toho bouchání šla na nějaký literární večer. Říká ti třeba něco jméno Breton nebo Jeseni. Kam jdeš? Trochu se opláknu cestou domů, jsem si dala kondiční běh. A nemáš dojem, že se měješ nějak moc často? Jak to myslíš? No to vůbec není zdrav často se mi. Ve vodě je spousta mikrobů. Hodně méně než na mém spoceném těle. No se sám. Jo. No jednou denně to úplně stačí. Mami! A pak přemíra vody vysušuje pokožku. Budeš šustit jako treska. Víš, kolik dneska stojí voda? Nevím. No tak vidíš. Můžu si prosím tě umýt aspoň ruce před jídlem? Kukaš. No to je dobrý. No, ale chtěla jsi jíst, ne? Tak si jdi něco udělat. Musí tady být pořád všechno jenom na mě. Podívej, jak je tady všude nepořádek. Ty šaty. Co
Byste. Kde mám svý šaty? No to se má to čistírny. Ale já je čistím. Takhle nemůžu na ulici. Samozřejmě, příprava.
Hodinu. Neříkej mi, že to myslíš vážně. Poslouchej, já se tu něco snažím a nechápu, proč to zlepšuješ? Takhle vypadá učitelka z mateřský. A takhle vypadá úřední z banky. Samej cvoček, copánek, náušnici v uchu. Už týden se chováš jako retardovaný disjockey. A já jsem nenormální. To se oblíká podle posledních trendů YouTube cvok. Kdyby zařadili infantilitu na olympijský hry, tak bys dostal zlato. Jo, zavidíš mi, že jsem je stále, stále mladý. A nechci si podat přihlášku k nám do školky. Už je mi to jasný, co se s tebou děje. Tyhle uchylný výpady nemáš žádný prožurek, že mě to nenapadlo hned. Co? Možná ti to bude zajímat, a mluvil jsem právě s tím milencem. S kým? Ano, je to přesně ten typ, co se vyžívá ve zvrácenostech. Přijal mě v dámském županu. Bože, já ti nerozumím. Naštěstí na tom, že mě psychicky dost bídně, protože jsem je přiznal. Takže navíc všechno vykecal Alici. Je to malej brepta. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Chceš mi snad říct, že mě úplně cizí člověk oznámí, že tě miluje, jen tak? Jako se by mě zajímalo, proč to udělal. Chcete se snad říct? Celou tu dobu, co se známe, jsem ti já, kráva pitomá věrná. Život mi utíká mezi prsty. Kdybych se nekrásně s nějakým chlapem spustila, tak mám na to po těch letech morální právo. Teď mi tam sám ten rum a dnes nebudu žehlit. Tak jsem maturoval.
není manžel této paní. To vím taky. Vy, kdo jste vy? Mám to říct. Rád bych to taky věděl. Já jsem tady, protože miluju tu Sandru. Cože? Sandru? Já myslím, že je to vaše žena. Co se jmenujete? Bacha. Alice, slyšela jsi to? No, ano. Co tomu říkáš? Jsem překvapená. Máme let? Co? Se nestydíte? Víte, že je Sandra ještě pod zákonem? No to jste pro vás posoudějí paragrafy. Tak já už musím... Moment! Ona mi říkala, abych vám to řekl. A pak, že můžu být matou. A že mě práskne. Tady se něco děje za mými zády. Kde je Sandra? U kamarádky. Nikam! Nedomluvil! Jako otec vás důrazně žádám, abyste šel vedle a vyčkal příchodu na dceru, rozuměl jste? Ne! Ne? Dobře. Uvařím kávu. Sandro, konečně.
Já nic. Když tvůj tatínek za malou chvilku přijde a bude tvrdit, že chodíš s jedním starším chlapem, neber ho, prosím tě, vážně. Má v poslední době spoustu starostí s tou jeho agenturou. Ty jsi moje rozumná holčička, ne? Dáš si taky kávu, že? Táta, jsi něco doma? Asi jo. Já se picím. Já taky. To jsem se právě bála. Katastrofa. Zase taková katastrofa to nejde, že se to stejně naši musí dozvědět. To ne. Hele, Luboši, za odkudu půl leta, už nepřijde nedostojí lháte, co má holka. Proboha, Sandro, já vím, že jsi čistá duše, ale myslel jsem, že kdyby to zůstalo jen mezi náma. Říkala, že máš rád na jistí. No to jo, ale v určitém věku tě přestane bavit hrát si na rychlé šípy. Právě, že jsem našla někoho, koho miluju. A kdo miluje mě? A ty věčný skrývačky jsou jenom na obtíž. Skrývačky jsou výborný, miluju skrývačky. No ty možná jo, ale mě potvrdil vztah. A beru jen k žádným scénám jako před chvilkou. Myslela jsem si, že když naši budou všecko vědět, že to bude lepší. Není. Já teď postavím předhotovou věc. Řeknu, tohoto člověka miluju a myslete si o tom, co chcete. Sandro, nedělej to. Proč? Rudla je můj kamarád a pamatka taky. No a co? Sandro, nesl jsem tě z porodnice. Ty jsi byla malá, houpal jsem tě na kolinou, vzpomínáš si? Ne. Učil jsem tě plavat, hráli jsme si spolu z parlažička do kafička. Rozumíš, co tím chci říct? Tak co vy dva tady? Bavíme se sestry jdou Lubošem o utajovaných láskách a o čistých duších. Ale neříkejte. Mimochodem, když už jsme u té čistoty duše, mohla bych si jít konečně ulejt. Buď si tam třeba hodinu. Ty jsi něco řekl? Co je? No o láskvu. Vy muži vůbec neumíte zakrývat city. Jak to myslíš? No na to je strašně vidět, že jsi zamilovaný. Nebo se začnu červenat i já. Víš, jak jsi mi připomněl náš říct mladí? Napadla mě taková zvláštní souvislost. Možná jako hloupost, ale... Jaká souvislost? No, Sandra se narodila v dubnu. No a co? No a my jsme byli tenkrát na Lipně. Víš, v noci, v tom stanu, v srpnu. No a mezi srpnem a dubnem je přece 9 měsíců. Co tím chceš říct? No vůbec nic, jenom že je to taková zvláštní shoda okolností, kterou jsem si předtím vůbec neuvědomila. Tím pádem by bylo teoreticky možné, že Sandra je vlastně, i když dnes už je to jedno. Luboš mi roztrhl ucho. Ale ahoj Sandro, nezlob si, že opravdu takhle na večer, ale není u vás náhodou můj Luboš? Náhodou je. Můžu s ním mluvit? Nemůžeš, protože si právě teď utrh ucho. A proč? Nevím, ale například Vincent van Gogh udělal kvůli nešťastné lásce. Chudáček, jako on to myslel o mu, opravdu. Dejte mi na něj pozor, jdu k vám. Oh, nelekni se, vypadá to tam jak v koupelně čachtické paní. Co to vypadalo? Může se v některých životních situacích chovat mladí chlapci. Jestli Luboš přijde příště s prakem na krku, neposmívej se mu. Klid. Slez si na tu vodu po holení. Uvařím krok. Jestli se moderným způsobem chceš zbavit i toho cubánku, tak ti to neradí. Sandro, dítě, totiž chci říct. Co si mě tak prohlížíš? Dívám se, jaké barvy máš oči. Hnědý. Já taky. Ty máš dnes nějaký chmury a máš pocit, že jsi opuštěný a nikdo ti nemá rád, veď. To mývám někdy taky. Klid, já tě mám ráda. Ne, to nesmíš. Jak mi si netrhneš tě to druhý? Co jsi, Sandro, já nejsem vůbec tak prima chlap, jak si myslíš. To jsem zvědala, co přede mnou skrýváš. Je to hrozná pravda, ale musím ti to říct. Ty jsi byl členem STB? Ne. Tak se mi chceš přiznat, že jsi sám sešel od čokoládu? Ano, vlastně si to pohodla. Cože? Vím, že je to ostuda, ale jsem hodně dobrý kleptován. Vždycky, když přijdu do okru, tak se začnu klepat a kletu si do okru.
to dědičná úchylka, nezasloužím si tvoji nápomoc. Ty jsi strašný recesista. Opa si. Slava! Jo, Sandro, tam v knížce si ti něco nechybí. Proč? Pomohem mi, že zlodě. Varuju tě!
taky nebude mít smířit nějaký ústním deodorantem? Na zítřek jsem koupila lístky do kina.
A na víkend bychom mohli vyrazit na naši haciendu. Co kdybychom ten výlet nechali na jindy? Sandra s Robertem mě totiž požádali, jestli bychom jim chatu na víkend nepůjčili. Myslíte to? Vůbec ne. Myslela jsem, že bychom to pro Sandru mohli udělat. Vždyť je skoro jako naše dcera. Ano, máš pravdu. Tak co je pod? Mám před sebou druhou nejkrásnější půlku života. Přece ji nestrávím doma. Už jdu. A vem si sebou hodně peněz. Budu mít drahou řízeň. Moje jmění je k neutahání.